pochodem, který ve středu odpoledne burácel městem, zahájila hradecká Zuš Střezina sérii oslav svého 45. výročí. Tolik let je samostatná, přestože míst působení vystřídala několik. Od 3 hodin odpoledne mohli lidé potkávat v ulicích Hradce muzikanty, tanečníky, výtvarníky, ale i podivné pohádkové bytosti, které představovali žáci literárně dramatického oboru. Veřejnost tak byla svědkem toho, že ukašny v Žižkových sadech mohou tančit vodní víly, před magistrátem baletka a tak dále. V ulicích byla slyšet klasická i populární hudba, nechyběl folklorní soubor Peciválek i prostor pro výtvarníky. Město na jedno odpoledne ožilo uměním tak, jak ho dělají učitelé se svými žáky ze Střeziny a jak to ulice dovolili. Průvod pro radost skončil před budovou školy v Luční ulici.